Připraveni? Jo, boj! Pojď, Maxi, pojď! Pojď, Vladíku! Maxime! Maxi, pojď! Dobře, dobře, Maxi. Dobře, Maxime, pěkně. Maxi dostává bod. Bojuj, Maxi. Pojď, Vaďo. Boku sekni, nohy. Vůbec nevíš, že je málo, dej mu to. Maxi, soustřed se. Tampo, nebo na Rukavice všechno. rukavice. Záštita spíš. No bojujte, chlapi. Hezký Maxíku. To platí. Velký neopen. Aďo, dělej něco, ale vás bude pozvat mávky, ty vole! Pojď, Maxime! Pojď, k němu, k němu. Otoč to. Jdeš se! Dobře, Maxi! Maxi dostal do hlavy. 1-1 pro Maxima.